začala potom vlastně uvědomovat, kdy mě doktorka řekla, že půjdu do rehabilitačního ústavu a tím, že bude pokračovat vlastně ta léčba jako taková. No a tam už to bylo mnohem horší. Tam už jsem vlastně viděla ty lidi kolem sebe, kteří na tom byli jako já a hůř. A že vlastně mi začali teprve říkat, ty jsi prostě chvíli po úrazu, no to je normální. Doma taky prostě říkali, až uděláš první krok, že tam všichni prostě přesvědčení o tom, že to pořád není na pořád. S Janičkou Štěpánkovou jsem se seznámila díky tomu, že když soused viděl, co se mi stalo, tak říká, já mám bezvadnou ženskou, která ti pomůže a na rukách mi k ní odnes. Bylo to 7 měsíců po úrazu. Tam cvičím, hodně mi pomáhá a hlavně mi psychicky hodně pomohla. Lenka začala chodit cvičit, v té době teda na tom byla špatně, hlavně po psychické stránce, protože to bylo všechno čerstvý a jezdila tam s tatínkem, který se teda o ní velmi staral a myslím si, že měli s Lenkou moc hezký vztah. Můžu? Tak, tady se rozhejbávají kolena, kyčelní klouby, zpevňují se dolní končetiny a celkově ujde Lenka 3 kilometry. Ty můžeš pohrát, jak se cítíš? Ten zvuk, co už to říkal. Já nebude moc bejt. Můžeme Lence pomoc, protože sama si neotočí nohy. Malinký. Pohodě. Tak. Výborně. No, když jsem takhle Lence, není nic. Pocit člověka, kdy je na dně, kdy je tam totální bezmocnost, kdy nevíte, jak z toho ven, kdy si nevěříte. Teď tam vidíte okolo. Zpevňuje se zadek, jížďový svaly vyloženě. Hlavně potom, když už pak odešel tatínek a věděla, že už se nemá na koho spolehnout, že ten táta tady není, který vlastně držel a pomáhal těm holkám všem, tak se tak nějak schopila a začala bojovat. Ten lehký, drahý vozek. Mě to donutilo k tomu, že vlastně musím začít já sama. Začalo tohleto řešení, že jsem musela opustit vlastně ten dům. Z toho vzniknul úžasný prostě kamaráčov. Já bych spíš řekla ještě jiný takového. A my jinak jakože jdeme okolo. A z tohohle, z toho právě jeden... Totiž ono v tom bytě, tam to bylo právě to zázračný, protože my už jsme se tam tajně scházeli. No, my spolu bydlíme jako vůzor. No, to je moje konstrukce. No právě, to by se mělo takhle i s nohama jít pryč. Ale ještě to musím dořešit, no, ještě to není, moc to tam drží ještě. Vík, on přijde z práce, zavře se takhle za ním ty dveře. Dávat za tohle, jo, protože už třeba jsem měla připraví, no, hned mu vynadám, že si zase tady udělal nějaký binec, nebo něco, no, to se nedá, když on přijde z takovýhle domů. Já jsem vidím. No, hlavně mi nešla na mobil. Jakmile si sednu na motorku, tak jsem zdravý člověk. Zajedno tam není vůbec vidět, že vlastně, že není tam ten vozejk, není tam, nikdo to tak nějak nepozná, tam v tom oblečení, v té přilbě a to, že teda já tam mám udělaný takový ty zvláštní stupačky, tak vůbec není vidět. Když potom jedeme třeba na té motorce, jedeme, když už se začínám trošku bavit.